Řekli, pane, toho nemůžu. Halo, slyšíte mě? Pán leží vevnitř, jo, má teda pootevřený balkon, ale sousedí vedle, že byste z balkonu nejsou doma, jo. Takže přes dveře a zevnitř je klíč, jo. Příbuzní tady jsou, volá o pomoc, jo. 76 let je. To by šlo nahoru, já vím, žebřík a vlezem tohle sto. Můžeme použít váš balkon nahoru? Dobře, díky. Jo, to půjde. Víš co, podrž ten žebří, já tam lezu a já ti ho z vrchu podržím taky a ty vlezeš za mnou, jo? Jo? Ne, dobrý. Dobrý, můžu? Pojď. Dobrý pane, halo. Policie, už jsme tady, ano? Já otevřu jenom vaší paní, dceři. Pomůžem mu vstát. Jo, tak počkejte. Tak, zavolám RZ. Pán leží na zemi na břichu, stěžuje si na bolesti v oblasti páteře. Pane, leště v klidu, oni za chvíli přijdou a mrknou se na vás, jo, my se vám radši hýbat nebudem.